Pojďme se nyní společně podívat na to, jak to uvnitř naší AI aplikace vypadá. Já jsem Pepa Cvrček a rád bych vám ukázal, jak je to rychlé a jednoduché. Poté, co si vyberete ten nejvhodnější balíček pro vás a odešlete objednávku, se dostanete přesně na tuhletu stránku, kterou máme v tuhle chvíli před sebou. Zde stačí kliknout na nahrát fotky a už se dostanete do rychlého průvodce, jak vyfotit skvělou selfie, abyste měli skvělý výsledek. Doporučuji si pročíst a podívat se přímo tady na návod, kde pomocí obrázku rychle pochopíte, jak na to. No a nyní zbývá už jenom nahrát vaše 3 selfie fotografie. Jak na to? No nejrychlejší a zároveň nejspolehlivější cesta je si je zkrátka vyfotit. Protože Grafino neví, jak vypadáte a vlastně mu ani moc nepomůže, když mu nahrajete staré fotografie. To by věděl, jak jste vypadali dříve. On potřebuje vědět, jak vypadáte nyní. Stačí kliknout na oranžové tlačítko, jdeme na to, zobrazí se vám QR kód. Já teď přepnu na svůj mobil. Vidíte, že když ho namířím na QR kód, můžu rovnou kliknout na odkaz. Jsem přesměrován do prohlížeče, kde můžu vybrat své fotografie z mobilu, anebo, jak už jsem říkal, rovnou si je vyfotit. Klikám na tlačítko vybrat fotografie, pořídit obrázek, přepínám na selfie kameru a nyní pořídím svoji selfie fotku. Použít. První fotografie je nahraná. Opět klikám na vybrat fotografie, opět pořídit obrázek, opět otáčím na selfie kameru a pořídím svou druhou fotku. A do třetice vybrat fotografie, pořídit obrázek, přepínám na selfie kameru, můžu z větší dálky a fotím třetí selfie fotku. Jakmile mám všechny 3 fotografie nahrané, systém to okamžitě pozná a stačí, když scrollujete dolů, najdete je tady. Jsme zpátky v počítači, takhle jednoduché, rychlé to bylo. Klikám na tlačítko další, vyberu svůj věk. Grafino toto potřebuje přibližně vědět, aby dával co nejlepší výsledky. Zda jsem muž nebo žena a jak štíhlý jsem. Pokračuju tlačítkem další. A nyní si již budu konfigurovat jednotlivá pozadí a oblečení, která chci mít na fotografiích na sobě. Já mám v tuhletu chvíli pro jednoduchost zde jenom 3 prostředí. Samozřejmě záleží na tom, jaký balíček si vyberete, můžete jich mít i 5 nebo 10, kolik si budete přát. Pojďme tedy nakonfigurovat první. Vybírám pozadí, zvolím třeba hnedka tady na začátku prostředí této kavárny, vyberu si oblečení, rád nosím košily a kalhoty, tak řekl bych, že toto bude velmi funkční. Druhá konfigurace. Rád bych měl nějaké šedé pozadí za sebou, abych měl neutrální studiovou fotografii, proto jsem si zvolil šedé pozadí. Tentokrát si vyberu už oficiálnější oblečení, tak hnedka třeba tady na začátku toto sako s červenou kravatou. A nakonec si zvolím nějaké venkovní volnočasové prostředí, třeba tady u pláže a k tomu odpovídající volnočasové oblečení, třeba tady lněnou košili a lněné kalhoty. Klikám na tlačítko další, zde si můžu ověřit, že vše, co jsem vyplnil, odpovídá mým představám, odeslat a máme hotovo. Teď už můžete jít dělat to, co vás baví, co vás naplňuje a my se vám ozveme e-mailem, že vaše fotografie jsou vygenerované a připravené ke stažení. Pojďme se podívat na to, jak takový e-mail vypadá. No a je hotovo. Dorazil e-mail s vygenerovanými fotografiemi, stačí kliknout na odkaz, který najdete v tom e-mailu, dostanete se na stránku, na které si můžete vaše nové fotografie prohlédnout a nebo rovnou i stáhnout pomocí tlačítka stáhnout vše. To je celé, takhle je to jednoduché. Budeme se těšit na spolupráci a na to, až vám připravíme vaše z brusu nové profesionální business fotografie z vaší selfie.